palit! A moji dnešní hosté už jsou ve stylu pátého elementu, je tady se mnou DJ Tuko a DJ Climb. Hi guys. A jsou tady kvůli tomu, že se budeme bavit o Bailey Funku. Takže, what's Bailey Funk? It's normal funk or what's the difference between Bailey Funk and funk would be No tam je. Basically, funk is just the main make of it in Brazil. It's more violent bass, just samba beats, like a very heavy bass line. Za chvíli ti začnu hrát, můžu tancovat. Právě Klema, jaký je rozdíl mezi normálním funkem a tímhle Bailey funkem, jak oni říkají, který pochází z Brazílie. Zapni to kurva, než funk v Americe. Tam je víc, ne muzikální. Muzikální. Music box, ne? Box jsou knížky, box je krabice. Music box. Je unavné do ty očkou, no. No šudy, asi mám vyhodit nebo co? Můžeš, ale nevadí. Ivanka, ty to nakrucáš? Jo, ti To je Jurie, to je úplně mazec. Lako. Kdo je borec? Nakonec. Hej ho, Vyhraje. Tady začíná od 11 to. už trpaslíci jdou. A veselé se zpívají, a vy. Jako trpaslíci, jo. Ano. Šmudlačky plavají vždycky. Šmudlačky vole, do guče, vole. Do pítě, vole. Funk karaoke is how they call it there. A funk karaoke, oni to není to karaoke, kdybyste jako spolu. Ty tvoje kytiti přelíznu, kurva. Nechci vás vyhánět, Ale dobře, řiťatá, Kdo řekl? picku hvězdy, vole. Nechci vás vyhánět, ale Určitě. Tvoje kytička. Skvěle, bych čekala. ty píče. To jsou kytičky. Však je hero, ne? Přeběro, kvete kvíti, ty kvetů. Tam to svítí. Tak to svítí. Poseďme si práv. Called by Patrick Neat, called Way.